Tak, tahle měla 16 metrů. Musel jsem to Tomášovi rozpůlit na dvě osmičky. Potáhne to rovnou na skládku, protože tohle to by Pavel asi s vyvážečkou nenaložil. On to byl polon, takže je vidět, že je to i syrový. No, na čtyřky se to fikne až na skládce. Ona už tahle druhá osmička je dost silná. Jdeš pro něj rovnou teda. Tak uvidím, buď si to připraví na rovinu, anebo tady trošku z kopce zkusí obě dvě. Já jdu radši trošku dál, tohle to je za slabý. To je vlastně ten strom, jak měl necelých 8 kubíků.
držel, tak on je zapnul v obě. No tak z kopce snad pojede. Tak a já budu další ještě kroužkovat a tohle to už tady máme připravený pro vyvážečku. Včera jsme to táhli z té rokle a dneska to Tomáš tady tahá na rovinu, aby to měl Pavel jednodušší na nakládání. Tak zatím se mějte a lesu zdár. Tak teď tady máme takovou dodělávku ještě sezbírat ty zlámané špičky, abych se v tom nehrabal, tak mi to dá klidně v jednom kumlu nahoru a já už z toho ty dvojky vyřežu, protože víc toho nebude. Ježiš, to bude kotrč. No a nechávat to tady, to by byla strašná prasečina. Ono už takhle, tam je nějakých kousků rozlámaných a silný větve a... Chválil teda, to jsem si to představoval lepší. To by snad bylo lepší někde zapálit. Tak, tadyhle máme ještě tři klády a asi tři má připravený na cestě, který taky ještě popotáhne. Měli bychom to mít tady hotový. A ještě máme někde dolejc, dva polomy a myslím, že jeden kůrovec tam je, takže to ještě dneska uděláme. Já si myslím, že to asi ořežu. No, tady to bude dobře. Jo, dobrý. A tady odsaď to jsou zatím poslední kmeny. Jestli se do toho nepustí kůrovec.
a uvidím, jestli to bude ještě trošku navalovat, nebo to nechá takhle, se mu se krásně i vážičkou dostane. Tak, ale je tady krásně. No, to už si jenom vyhodíš. Vyhodíš z pařezu. Dobrý, to už vypne.